3, 2, 1. Monika a Michal se tentokrát rozhodli vyrazit na farmu s rybami. Zastavili u rybníka a vybírají si tu pravou. Ale tak poslouchej, jo. No. Struhařství Mlýny. Šumava. Ten bude krásný. No to bude. Teď na podzim. Hele, pán jmenuje se Josef Bláhovec. Je tam od roku 1999. Docela dlouho už, ne? Má tady struhy samozřejmě, kapra, sivena amerického jesetra. Počkej. Michal chytal v dětství ryby, tak se chce před Monikou blízknout. To byl šok. Ty jsi tam hodil šutr, já jsem to viděla. No co tam má ještě teda? No jesetery dokonce. Jesetery. Tam jedem, ne? Jo, to musím nejdřív pořádně natrénovat. Já bych tam přijel fakt jako frájem. Tak neskouřím. Tak počkej, to bude chvilka. Ale tak já nastartuju, jestli nepřijdeš do 5 minut, tak odjíždím. Že jo? Podzimní Šumava předčila veškerá jejich očekávání. Já jsem úplně z toho, já se nemůžu dívat, to je tak krásný. Víš ty barvy? No, že jo. Pacha lidi, umíčeš, Marie. Ten podzim je malíř. Kam ty na to chodíš? Na Šumavu, víš? Struhařství se nachází na samém okraji Národního parku Šumava v údolí divokého potoka Spůlka. To je krásně, já to nechám tady? Tentokrát nebyl s hledáním romantického místa pro karavan žádný problém. Osada Mlýny je opravdu kouzelná. U Bláhovců si zakládají na tom, aby dodávali pouze čerstvé ryby, a proto je zpracovávají každý den. Moniku s Michalem to trochu zarazilo. Dobrý den. Dobrý den. Prosím. Dobrý den. Jste majitelé, patří vám to tady? Ano, ano. Co to já bude? Monika Zoubková. Michal Kern, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Monika Zoubková. Vy si nejdete pro ryby? No to možná taky, to taky, ale my jsme si vás našli na internetu a hrozně rádi bychom u vás nějakou dobu pobyli a zjistili, jak to na struhařství funguje. Tak úplně běžně to neděláme, ale jestli nabízíte pomoc, my zrovna potřebujeme pomoc rybama, tak... Jako, když nám pomůžete, tak já vám potom ukážu, jak je chováme. Začali masit, jo, ty ryby. Já teda... Tak jestli se toho nechtíte, no, zvládnete to. Tak jo, tak my se budeme přeblít. Tady, zabít ryby, vykuchat ryby, umýt a zabalit. Máme tak, zakázku. Zabít ryby, tím začneme. Tak jo. Aby se dáme kafe, hlavně. Tak jo, my se přeblečeme, máte chvilku jsme zpátky. No, to jsem na vás zvědavý. Spadli jste do toho po hlavě. Jsme přišli a ty ryby dostali hnedka, jako... No, co jsi čekala? Já nevím. Neříkám, že se s nima musí před smrtí povídat, jo, ale tohle bylo hrozně rychlý takový. To je právě dobře, že jsme rychle za sebou. Jo, dík. Se to ani nestačí uvědomit. Jako v humánosti, jako ne. Rychlosti je humánost. Asi tak nějak. Já vůbec nevím, jestli byl dobrý nápad sem jezdit. Mě to prostě nedělá dobře. No tak dobře, no. Au. Kill fish. Zabijíme jednou ranou. Stačí jedna rána? Ano. Když se dá potáhnout, tak stačí. A je nějaký místo, kam se mám trefit? Do hlavy. Do hlavy. Jo? Jedno kam do hlavy, prostě do hlavy. Do hlavy. Já teď sedím, tam máte moc, to asi nezvládnete, takže já nahážu. Tak to je tanec. A vy si zkuste jednu zabít. Radši jenom jednu. Tady třeba. Když jste začátečník. Pojď, ty se moc předvádíš, pojď. Tak šup. Ne, to ne. No a je to. Já teda radši umřela sama. A teď vy? No to ne, to já se na to úplně necítím, nemůžu dělat něco jiného radši. Tak klidně, jedně se mnou ve zpracovně. To půjdeme mít a palit. Kamkoliv jinam než tohle. Jo? Můžu tak, teda. Tak jdeme. Rukavice si nechte, ty budete. Jo, aha, jo, dobře. Víte co, teď nezabíjejte, teď si položte klacek. A půjdeme ryby zvážit a vykuchat. To vždycky jenom tímhle způsobem zabijete do hlavy, nebo? Ano. Ano, tímhle způsobem zabijeme ryby. Nepoužíváme žádnou elektriku, nic, ale tímhle nejpřirozenějším způsobem zabijeme. A když máte ale velkou zakázku, to znamená, že musíte tady zabijet skoro celý den asi, nebo ne? Tak je nás tady na to víc. Je nás na to víc se zaměstnancemi. Takhle a zajedu hluboko až... Ne, hluboko ne. Hluboko jenom ne, takhle jako? Jenom pod povrchem kůže, aha, opatrně, ano, směrem k hlavě.
Tak. No, a teď už jenom vyndám vnitřnosti. Tak. Jestli mi můžete pomoct, protože teď úplně... A vyndáme poslední krev, která tady zbyla. Tak, teď vidíme, že se ryba hýbá, ale to jsou nervy. To už... No, Michal se ukázal jako slušný pstrobiec. Dáme do kýble a kýbl doputuje do pracovny. A co Monika? Já bych očekávala, že si budete zabíjet vy, to máte takové rozdělení, že žena zabíjí a vydáte jiný činnosti. Ne, já u ryb zaskakuju jenom výjimečně, já mám na starosti chov a zabíjení... Manželka má na starosti organizaci práci, takže ta vypomáhá právě při zabíjení a při tady tom zpracování do zpracování a podobně. Takže na Vánoce kapra zabíjí taky žena? Když je potřeba. Kolik jich takové denně uděláte? A několik stovek. 600, 700 je maximum. Ne. Všechno ručně, nic se nedělá strojově. A necháváme i žábra. Jo, což ustrojeně zpracovaný ryby nikdy nejsou. A vy je tam necháváte z jakého důvodu? Zajedno ta ryba zůstává v lepším stavu, líp se s ní pracuje kuchařům, nemá utrženou hlavu. A za druhý podle žaber se přesně pozná, jestli ta ryba je čerstvá nebo ne. Když otevřete tyhle ty žaberní oblouky, jsou krásně červený. Podle toho to poznáte. Jo, a červený zůstanou zhruba 48 hodin. Pak zašednou a ta ryba už je stará. Co znamená teda čerstvá ryba? Čerstvá ryba znamená, že vůbec neprošla procesem mrazení a k zákazníkovi se dostane do 24 hodin. Způsobu filetování moc. Já mám způsob, kdy první udělám čistý filety a pak teprve vyřezávám žebra. Jo? Takže tady si zaříznu. Musím opatrně, abych nepřeříz si páteř a neuříznu si hlavu. A pak už jenom jedním tahem se říznu maso. A tu rybu si klidně otočte. Celou si ji otočte. Aha, takhle. Tak. Rozumím. Držím hlavu. Tak, a teďka bych měla jít podél páteře, jo? Teďkom podél páteře, přesně tak. Ne, tam ruku nestrkat před ostří, tak. A víc do hloubky, mm-hmm. Takhle, tak. A teď jedst. Super. To jsem v páteři. Ne, to jsou žebra. Tak, a teď na plocho a jedz dozadu. Super, super, super. To chce sílu docela teda. Jo. Chceš to projednodušit. Tak je to čerstvá ryba. Jida. Nic se neděje. Tak, máte filet. Super. A tady jsem to trošku jela málo. To nevadí, na to, že děláte první filet, tak to je úplně luxusní. Jo, no, až jich uděláte tisíc, tak už budou filety nádherný. Po zpracování naši dvojku zajímá, jak chov pstruhů probíhá. Tady už jsou ryby, které jsou připravené na prodej, na zpracování. Tady je to namíchaný pstruh siven. Když se podíváte do vody, tak vidíte ryby, které mají bílý lemy na ploutvičkách, to jsou sivení. Mm-hmm. Ale jsou to taky pstruhy. Je to taky lososovitá ryba jako pstruh. Mm-hmm. No, to je siven. Ten má bílý puntíky, bílý lemy na ploutvičkách. No radši moc ne, ono potom přijde o slizovou vrstvu a není to úplně dobře. Proč to není dobře? Jakmile se to stane, tak ta ryba má otevřenou ránu, do které se může dostat bakterie, plíseň, pak onemocní a uhyne, což je samozřejmě škoda. Tohle to je pstruh, který má černé tečky. Jo, to už znáte, to už jste udělali. Já vám ukážu toho jesetera. Je, to je veliká ryba. Ta ryba, až se mi povede vylovit. Vypadá jako žravok malej. Kolik váží takovýhle kousek? Tenhle to má takhle 4 kg. Jo, a ten v podstatě je ryba, která u páteře chrupavka. Nemá kosti, má kostěný štítky, když si šáhnete na hřbet, tahněte si, tak je tvrdej. To je v podstatě kost. A je to ryba všehravec, takže když se otočíme na břicho, tak má ze spoda kousky, zuby. Nemá vůbec zuby. Má jenom takový plamičku. Je, jo? Tak, už mě budem trápit. Že ryby tam do těch prodejních sádek se dostávají tady z tohohle průtočného kanálu, kde voda jenom čistě protéká z potoka a tady ty ryby jsou, aby se vyčistily od různých zápachů a zbytků krmiva ve střevech a podobně. Mm-hmm. Jo, takže tady už se krmí jenom naprosto minimálně. Je to dobrý? Může se to jíst? Dobře, tak je to teplně zpracovaný, asi by se nic nestalo. Tak já to ručím. Můžu to hodit takhle do vody, ne? Aspoň nalákám, že jo? A už do? Ale už jsou tam. Takže oni jsou hladoví? Tady úplně hladoví nejsou, ale proto tam v tom prodejních sádkách máme 4, aby jsme tam vždycky tu rybu připravili a byla minimálně dva dny úplně o hladu. To znamená před zabitím, aby byla úplně hladová. To je nutnost, aby bylo kvalitní maso.
rámci chovu musí se dodržovat nějaký jenom určitý krmný rytmus, aby se ta ryba v podstatě nepřežrala. Protože jinak by se jí odpálil metabolismus a ta ryba by na to byla schopná chcípnout. Struzi dorůstají do požadované velikosti během jednoho roku. Před zpracováním se musí rozstřídit. Větší jsou na filety, menší se zpracují v celku. Nechce, no. Jde se podívat, ne? Jde se podívat, jak budou várat ryby. Hele, to poznáš, ne? Jo, to je ona. To jsem plátka. Jirka. Sem už vypadnou ryby přetříděný velikost, kterou potřebujeme na zpracování, na zabíjení. Takový divnej co, čmuch? Opatrně, to tady, jo. Voní to tady jak v akvaristice. To by mělo, když jsou tady ryby. Než se dostanou do průtočného kanálu, rostou pstruzy v chovné hale. Ne, do vody je šahat. Proč ne? Ale v žádném případě. A proč? Tohle to je uzavřený recirkulační systém. To znamená, tady ta voda běhá stále do kolečka. Kdybychom sem cokoliv přinesli zvenka, jakoukoliv chorobu, tak tady všechny ryby pochcípou. Tady nemám šanci s tím nic udělat. Aha. A kvůli tomu to máte i zastřešené, nebo? Kvůli tomu je to zastřešené, aby se sem nedostali predátoři, aby se sem nedostali s predátorama nemoci, protože ty je roznáší. Na peří, na kožichu, že jo, predátoři jsou vidra, norek, čáp, černý čáp, volavka, tichý mraky, ledňáček, tomu strašně chutnají malý rybičky. Mm-hmm. A co to teda je tady všechno dohromady? Tady jsme teď v chovné hale, kde malá rybička z líhně, která se sem nasadí, zhruba vedou ve 3 gramech, roste až do středeční velikosti a potom jde ven do těch sádkovacích kanálů a do prodejního kanálu. Takže tady je jak dlouho? Tady je 6 až 8 měsíců. Tady tráví většinu svého života. Ano. On je to teda uzavřený systém tady? Dopouští se sem minimum vody. V podstatě pouze 1% objemu. Jak se to čistí teda? Srdcem celého toho systému je biofiltr, který je tamhle kousíček dál, který má na starosti právě to, aby ta voda zůstávala čistá. My tady v tom recirkulačním systému napodobujeme přírodu. Jakmile bychom sem dali chemii, tak si zabijeme biofiltr a tím pádem nám vcípnou i ryby. Aha. To znamená, recirkulační systém je v podstatě ekologický systém, protože potřebuje minimum vody, veškeré odpadní látky jsou koncentrované a my jí máme někde bokem. Není to jako u průtočného systému, co z těch ryb vypadne, tak odteče zpátky do řeky. Takže vy jim tady vlastně vytváříte umělý svět? Bláhovcovi svoje ryby dodávají i do vyhlášených pražských restaurací. Vše si zajišťují sami, od chovu přes zpracování, vakuování až po distribuci v kladírenských autech. Proto pro ně práce nikdy nekončí a jsou na farmě prakticky neustále. Tohle už je násadová rybička, jo, která už se potom... Co znamená ta násadová rybička teda? Nasazuje se k dalšímu chovu, proto násadová rybička. My část té produkce tady z Líně prodáváme dalším chovatelům. Už v této velikosti, někteří to chtějí i v menší, někteří to chtějí větší, takže podle toho, jaká je jejich přání. My tu rybičku, když má zhruba 3 až 5 gramů, potom přesouváme do haly k dalšímu chovu, do těch velkých kruhářků hale. O konkurenci se nedechá v chovu pstruhu konkrétně mluvit, protože po celé Evropě neustále pstruh chybí, takže to zatím konkurence určitě ne. A tady ta se tak nějak oddělila od té společnosti, mi přijde. No, ta už to má do rána spočtený. Monika s Michalem byli přizváni k rodinné večeři. Že jsou Bláhovcovi silně věřící, je příjemně překvapilo. Chceme tě ku našemu stolu, přisedni, budeme jí spolu. A teď si vždycky všichni popřejeme dobrou chuť. Jdeme se za ruce. Dobrou chuť. Zbuď se, to je po ráno, ale ne. To je po ráno, zbuď se. A funguje to, kluci? Probudí vás to? Hurá. Historie tohle domu, tady co teď sedíme, tak to byl mlýn, takže tohle byla mlýnice. Obytný, kde se bydlelo, tak to je ve zpracovně.
kde se zpracovávají dneska ryby, tak to bylo obytný. A to bylo do obytný do roku 72-73. Pak to můj děda v podstatě začali předělávat tady z toho mlýna. A vy jste se sem rozhodli teda pro? Co byl ten popud? Ryby. Dostal jsem na Vánoce, a nevím, který rok, dva předtím, to už nevím, knížku v struhařství. No a tam jsem se přečet, že vlastně... Vaše ženy teda. No. Tak tam není, takže... To měla ona, no. Pořád prohlížel, tak jsem mu ji koupila. No, takže... Jsem ani nevěděla, co to způsobí potom všechno. A tady ryby předtím teda byly, nebo ne? Byly. Můj děda už tady měl líheň. A byla v provozu ještě já, když jsem byl malý kluk. Takže já jsem v podstatě k těm rybám přičichnul poprvé s mým dědou v líhni a chodil jsem s ním na ryby tady na potom. A proč jste to studoval? Nestudoval. Já jsem chtěl studovat v Vodňanech, ale to bylo ještě za dob komunismu. Tam mě nevzali. Věřící a s dědou kulakem to nejde. Nebo tenkrát nešlo. No ty chodíš? Já chodím, no, jsem katolík. Tak jsi to. Já jsem katolík, my jsme katolická rodina. A chodíme, no, teda trošku méně, protože v neděli, že v sobotu hrajou někdy dlouho do noci. Hraješ, nehraješ do noci, zůstáváš divadlo do noci. No, takže nechodím úplně tak pravidelně, ale a jsem. Já mám dneska dojem, že... Hrozně mi je to blízký. Byl velký boom po revoluci, že to byla moda. A dneska už to je zase o tom, že kdo opravdu chce, tak chodí a spousta lidí se vymlouvá na spoustu věcí. Tak teď jsem byla jedna z nich. Hned po večeři naše dvojka zamířila do postele. Přeci jen za sebou mají náročný den a šumavský vzduch je blahodárný. Tak dobrou. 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 Monika si chce v očích bláhovců napravit reputaci a rozhodla se, že s nimi vyrazí do kostela. Mono, Hele, myslíš, že jsem vodně oblečený? Jasně, že jsi vodně oblečený. Co řešíš? Já nevím. Jsi to takový nějaký nesvůj. Jsem nikdy totiž nebyl na mši. Cože? Fakt. No to kecáš. Ne, fakt. Ani na půlnoční. Nikdy. Proboha. Ty to vidíš. Jste úplně kručí břichu. Bude v pohodě, hele. Jsi hezky oblečenej, teplé oblečenej. Já nevím. Mám tam vůbec chodit? Jasně, že jo. To přece nemůžeme udělat. Že jsou věřící. Paráda. Škůj to skočila těch popacích, tak nemůžu řídit. To je velký kostel. Krásný. Zatímco Monika je v kostele jako doma, Michal se cítí jako ryba na suchu. No tak, Michale, neber si to tak osobně. Pozdravujeme se, pozdravujeme v pokoji. Thank you.
Tak pojďte. Tak to, tak to je úžasný, ale tak to dej. A vlastně nerozbij si držku, jo? Ano. No on si fakt rozbije. No, no. Přežil. Budeme vařit filety ze pstruha. My jsme připravili. A před samotnou přípravou je osm. No, konečně toho pstruha ochutnáme. Kdybyste mohla zatím mě připravit česnek, protože to budou filety s česnekem a s bylinkami. Z obou stran hrybu nasolíme a teď počkám na česnek. Tady máte trochu kmínu. No, teď se to trošku přepískla teda. Tohle šalvej, to poznám. Ano. Tohle je petržel. Ano. Tymián. Citronová mateřídouška. Mateřídouška. Je to velice podobný tymiánu. A to je oregano. Oregano. Tam dávám jenom trošku, nebo český dobromysl. Filety pokládám takhle cik-cak, aby se nám tam lepší vešly. Jak dlouho se to dělá? 10 minut potom v troubě. To je rychlovka teda, tak to máš si dělat, to je rychlovka. A na kolik stupňů tu troubu rozeřit? Tak 180-200 stupňů. Přiměřeně sypeme jeden filet za druhým, tak, aby se nám to líbilo. A takhle můžou filety putovat už do trouby. Tak já to tam... Nemusí se přikrývat. Tak já to tam dám. Zapas troubu. Ano, máš to. Troubu. Předpokládám, že si s náma taky dáte víno. Ráda. Víno k rybě patří. Tak. No, vínečko. Teď lituju, že tam nejsem s váma. Kemping má něco do sebe. A co? Romantika. To je strašně dobrý maso. Tak jdeme krmit? Jdeme. Vy už jste se nakrmili? Jo. Ale jo. Tak super. Tak nikam nespadněte. Bude tam dávat jenom tak takhle. Jo, víc ne. Oni by to nesežrali, propadlo by to na dno. Krmení by se ztratilo. Ze dna už to nesežerou. Jo, takže jedna nádrž, druhá nádrž a třetí dozadu. Je dobrý, to zkus? Jo, tak to zkoušejte. Machr. Já zkusím zamachrovat taky. Pohoda. Dobře, jedna. Dobře. Druhá. A teď do té třetí. Super. A jak často se krmí ty ryby? Tady zhruba 4x za den. Takže vlastně jako snídaně, svačina, oběd, svačina... Bez večeře. Bez večeře? Chudáci. To jako ty. To nejsou chudáci, přes den se musí nažrat a večer to musí stihnout všechno strávit. Jo, a chodí po ospát? Spát chodí v 11, to se jim tady zhasne. Tak je skoro jako ve školce. A dostane se na každou rybu? Dostane se na každou. Tak co vy dva? Jak se vám tady líbilo? A co tě tady nejvíc překvapilo? Že ta víra je u nich strašně zásadní i v tom podnikání. Protože jak říkala třeba, že přišli ty povodně, přišel o všechno. Já myslím, že většina lidí by se na to vykašlala. Mě teda nejvíc překvapilo, že vlastně jak jsi říkala, že jsme někdy čas sami na sebe. A to jako nevím, kdy jdeš oni, u těch ryb jsou vlastně pořád, že? Víc říkal, že to krmí každý dvě hodiny. Že prostě on říkal, že celý ten systém je tak strašně na sebe závislý, že kdyby to vypadlo na chvíli. Jenom třeba ta elektrika, kdyby nefungoval agregát, tak vlastně by musel začínat znovu. Je to obdivuhodný tohle. Myslím, že neznám takovýhle lidi. Dobrý den. Se jdeme rozloučit. Dobrý večer. Já vlastně mám malinký dárek, abyste měli malinký památku nějakou. Malinký. No, to už je loučení. No, můžeme jet, to se odum dál. O další tak farmu dál. Něco. Na zub. Děkujem. Teda jsme se nenadáli. Jeden strop, jeden si den. Děkujeme. Ještě duchovní strava. Aha. Tady jsou takový malý bible, nové zákony. A tady vepředu ještě máme zvěnování. Vážně. Děkujeme moc. Děkujeme za pomoc. Krásný čas, který jsme s vámi strávili. Můžu se zůstat do zítra, že tam máme práce hovat děj. Děkujeme moc, tak zavíte děti, děkujeme. Pěkně čtyři. Dědečky, babičky a děkujeme moc, bylo to úžasné. Na Šumavu padla tma a tak je nejvyšší čas vrátit se do Prahy.